Ahoj děti, podíváme se na stranu 21, postup rýsování. Rýsování má nějaký postup? Jaký? Teresko, seznamně s postupem rýsování. Na něj jsem zvědavý. Tak nejdříve si přečtu zadání. Narýsujte úsečku AB tak, aby platilo délka úsečky AB rovná se 2 cm. Vyznačte bod M který neleží na úsečce AB. No, tak teď bych měl jít hned rýsovat, ne? Nebo ten postup bude nějaký jináčí? Nevím, uvidíme. Tak tady je něco napsáno. Od ruky nakreslíme náčrtek se vším, co známe ze zadání. Pomůže nám představit si výsledek. Aha. Takže teď ještě nebudu nic rýsovat, ale od ruky nakreslím náčrtek, čili od ruky rovná čára, body, nic neměřím, napíši si tam, že to má měřit 2 cm a bod má být někde bokem. Hm? Dobře, co dál? Narýsujeme zadaný úkol, takže až teďka budeme rýsovat. A na rýsování už potřebujeme pravítko a přesnost. Takže bod A přesně odměřím 2 cm a bod M narýsuji mimo tu úsečku. Čili tohle je náčrtek, ten je od ruky. Vidíte, tady se Tereska netrefila v délce 2 cm. 2 cm jsou takto dlouhé. No, ale tady je to přesně narýsováno. No a to, no a to bychom mohli skončit, ne? Tohle vypadá, že ještě ne. Provedeme zápis. Aha, takže o tom, co jsme narýsovali, provedeme zápis, čili zapíšeme, že délka úsečky AB rovná se 2 cm a že bod M neleží na úsečce AB. Tak a ještě tady něco na závěr. Při rýsování se snažíme dodržovat stále stejný postup. Za prvé náčrtek, za druhé konstrukce, za třetí zápis. To si ještě všechno jednou zopakujeme. Náčrtek od ruky, všechno, co vím ze zadání, co mám rýsovat. Podle náčrtku narýsuji a podle rysu, podle toho narýsovaného, napíši zápis, co jsem to vlastně narýsoval. Náčrtek, konstrukce, zápis. Můžete se do toho pustit.